Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Máme tady příležitost vyhmátnout, jak on se jmenuje, Edmunda von Karstein. To je Karstein! To je slavný šlechtic z rodu Karsteinů! Tak prosím. No, my máme šanci ho vyhmátnout někde, kde bude někam sem, evidentně jde sem, takže my budeme ho stínovat takhle lehce. Asi takhle zhruba. A uvidíme, co udělá. Pro jistotu si dáme přepadový postavení. Teoreticky bychom ho mohli s Ratokem furt nějak blokovat. A protože Ratok bude úspěšný vždycky v tomhle. Mohli bychom ho tak hezky si ho tak nějak jakože navodit, povodit k sobě. Ratoku, ty jsi zase vylevloval, že jo? No, ty jsi ale hodná ještěrka. No, pojď sem, pojď ty. Enemy v dosahu minus 24%, rychlost minus 22%. Melee defense, to je dobrý, hele. To je hezký. Já dávám nejradši ty kouzla sesílací ze začátku a pak ty pasivní, když možná lepší je to třeba naopak nebo buvíjak, ale... Mě prostě baví, když mám co sesílat v té hře. Tak, co jsme získali? Vezmeme tohle, to je zase rychlost, že jo? Jasně, campaign movement. A tady byl ještě někde nějaký poklad. Tady až, ty krásy. To je daleko, tak si tam zajdeme podívat. Se Silendurem. Tak. Dobře. Tebe máme zde, tak pojď, ty zajedeš semhle pro ty dva. Už tam můžeš zajet rovnou asi takhle, přes příští kolo. Tady nic není, že jo? Tak, dobrý, hele, máme to takhle pokrytý krásně. Co mi zase doporučuješ stavět tady? Tohle mám upgradeovat, jo? Proč bych to měl upgradeovat, prosím tebe? Nevíš, je kvůli tomu zlatu možná, že jo, to by nebylo špatný asi. Tak jo, okej, dobře. No. Dál tohle ne. Zase jako, hele, nebudu upgradeovat všechno. Diplomací jsem si chtěl podívat, sakra. A viděl jsi, že jsem na něco zapomněl. Je hrozný. Tlakova se stahuje, protože zjistil, že pochod přes pustiny není zrovna nejsnažší. Karstein se pohl s... Ne, to je jiný. To je Karstein. Karstein se nepohl, my jsme ho moc zblokovali asi. My bychom mohli tohle zabít. Co je tohle? Počkej, co? Hold your... ways and means. The priestess of... Bla, bla, bla. Jo, prostě někdo nesouhlasí asi s náma. Takže research rate plus 100%, anebo research rate minus 50% a recruitment. My teďka nikoho nerekrutujeme, takže nepotřebujeme, a je to na 6 kol, což je docela v pohodě, 100% research rate, to se mi líbí. Ano. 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 No to ne. My jsme ještě lepší než oni. Jaký máme s nima vztah teďka konkrétně? Máme vztah, že jsme... To nejsou oni, to jsou oni. Ta lady grants you safe passage in these lands. Ta lady pass you la baguette. Máte bagetu? Jestli máte bagetu, tak můžete projít. Dejte mi bagetu a můžete jít. No jo, lepší se to, výrazně se to lepší, to znamená, budeme moc obchodovat. Super, s tím ale bychom se měli taky začít. Jsou takový namachrovaný tyhle. Oni namachrovaný frajírci. Okej. Okay. Co důchom s těma hle? No to jsou na 12. místě, okej. Okay. To asi nepůjde úplně s nima vytvořit konfederaci. Mazica, já ti dám mazicu, ty, ať už to znamená cokoliv. On se, to víte, tak ten parchan se drží přesně na dosah od nás. Ne, my zůstaneme, hele, já se pohnu lehoulince jenom takhle a opět se dáme do přepadového postavení. Uvidíme. Skink! Super! Žeru. Daleko. Sakryš. Ukrademe technologii. Sak. Díky. A získali jsme stoupence. Plus 10, okej. Zase vylevloval.
Levelovací mašina tohle. Dáme ti... To nepotřebuješ z tohohle nic. 4 bodíky tedy potřebujeme, tak co ti dáme? Dáme ti ještě tohle, teda tu pasivní schopnost, výborně. Tak, ještě se nikdo nehybal. Siledur. Hele, tady se nám objevil poklad rovnou takhle, to je super. Tak já to teda beru, šéfe. A s tebou zajedeme semhle. A co postavíme? Tady po nás chceš tohle? Tak jo. A když jinak nedáš. Siledurovi bychom mohli asi brzo naverbovat nový jednotky. Trošku tyho skinky dát někomu jinému, třeba tomuhle. Tomuhle, jo. A jemu bychom naverbovali nějaký nový, třeba Croxigory a Stegadona a takovýhle srandy. Na druhou stranu otázka, jestli to skutečně potřebuju. Obrana aliance. Upíří pobřeží. To zní přívětivě, tam se musíme zajet podívat někdy. My máme ty upíry tak rádi. Já mám zůst. Podařilo se. Ano, prosím, podařilo se. Přepadení Edmunda von Karsteina. Daleko od domova jsi, Edmunde. Toto je automatická bitva jak vyšitá. Ale my si ji vybojujeme, tady jsme se ještě nebojovali na tomhle na poušti, takže uvidíme. Ale tady něco píšou ještě? Tady ještě něco píšou? Získej vyšší postave. Uphill. Jasně, schováme se v poušti, v lese, to víš, jo? A... No, dík. Tady jdeme na to! Jdeme na to, jdeme to vybojovat! To bude saranda. Drobek si zase zadupe proti nějakým mrtvákům. Umrčí káru tam mají. Co jsou, ty jsou nějaký ty kryptový hrůzy, nebo jak se to jmenuje, že jo? No. Tady pochodujou, zrovna chtěli jít do kopce, se podívat nahoru, na rozhlednu, že jo, tady. Takový výhled na poušť. Výhled je to pěkný, ty jo. Si představte, že tady žijete. A nic není. Je hustý. Tak jo. Krogare, zabiješ toho jejich vůdce, prosím pěkně, děkuji. Pomůžou ti v tom... Ještěři. Tak. Dva dáme semhlec. Kam dáme ty zbylý tři? Ty dáme taky semhlec. Jo, tady stejně jako u Norsky. Otázka, jestli jste to už viděli, nebo ještě ne. Ten díl. Bude muset proběhnout reorganizace armády. Tyhle ty dva půjdou pryč někam. Pravděpodobně k tomu novýmu. Uvidíme. Drobek, myslíte, že by Drobek zvládl kryptový hrůzy? No, můžeme se na to podívat. Já si myslím, že Drobek by se mohl podívat na kryptový hrůzy. Stejně tak Croxigoři by se na ně mohli podívat. I když Croxigoři, oni mají armor piercing. Oni jsou armor piercing. Armored and shielded. Počkej. Takže to uděláme trošku jinak tady asi. Já rád dávám pěchotu na pěchotu, ale evidentně tady prostě... To dáme takhle. Armored piercing, takže Stegadon. Drobku, ty půjdeš. Na ně, tak. Vy půjdete taky na ně, oni jsou... Armored. A navíc jsou anti-infantry, takže to by nebylo, asi nedopadlo úplně dobře. Tak, no ale musíme s něčím podpořit, ty bláho. Tam nemůžou být jenom takhle tihle dva hoši.
tihle dva hošani. To je normální pěchota tohle, ne? To jsou furt great weapons, great weapons. Ty máme tady, no tak tam pošleme tyhle ty. Pošleme tam ty naše proslulí. Jasně, dobře, ale... Já ti to neberu, tak jako... Zpovídáš. Skinkové... Počkej, ne. Ale do prkínka, vás jsem chtěl nechat tady, tak. Tak, vás dva semhle, tebe semhle, tak už mi to přestává tohle trošku bavit, tak. Tady máme ještě tyhle dva, ty můžeme rozmístit třeba, proč ne, tady. Jo, ale možná na ty netopíry bych mohl dát třeba jeden regiment takhle, aby tady měli tak nějakou obranu. A ty skinky máme takhle, jo, to bych se mohl dát takhle. Dobře, nazdar, zap ho, zapte je. Zap to je všechny. Ale rychle, prosím tě. Tak, vy můžete začít střílet na tyhle, ty taky na ně. Ty jim to tam můžeš mrsknout. Tak. A ty to můžeš jít třeba házet sem, to je fuk. Jo, kouzelníka bych tady nějakýho potřeboval. Ratuka sem dáme do téhle armády. Jdeme na to! To jo, oni nás neviděli moc dobře. Je docela fajn, že oni stihli jakoby... Ohohohoho. Že oni trošku dali prostor. Akorát na Krogara se trošku s... Že dali prostor při tom přepadení, mají větší ty armády, které jsou přepadený. Dobře, to podhazuje tady. Kráso. Skinkové, myslíte, že zvládnete umrlčí káru? Asi tím úplně nejsem jistý, ale můžeme to zkusit, uvidíme, jak to bude vypadat. A proč ne? Tak, už nemáte munici, jo? Se dalo čekat. Frightened by enemy unit. Oni jsou vystrašení. Hele, běžte jim dozad. Nebuďte vystrašení. Se tady rozestupte. Bude útok hezky dozad. No víte, nemáte se čeho bát. Haha. Krogar a Stegadon v kombinaci, to je... Do prkýka, on ho vzal, zakousl a odhodil. Tím pádem by mělo být co? Po všem. Easy peasy. Tady to tornádo. Končíme bitvu. Krása. Jak se mi to líbí. Kolik jsme ztratili mužů? 52. 52 ještě rekách, jo. Takový ztráty hrozný. Takový hrozný ztráty. já nevím. Ještěři potřebují trošku... trošku něco spáchat se sebou. Protože mi přijde, že jsou brutálně nevyvážený vůči ostatním. Ten jde zpátky a to znamená, že my si můžeme vydat zpátky do toho jejich sídla. Co?
Jo, oni teprve zašli rituál tamten, okej. Okay. Skaveni teprve dělají první. Je vidět, že úplně jsem nebyl zas tak jako nutně pozadu, když jsem to hrál já. Je vidět, že počítač ze Skaveny taky, to je jaksi jeden z posledních. Okej, okay, dobře. Co nás čeká zde? Zde nás čeká, že mi spadla hra. OK, to je velice zajímavé. To je velice zajímavé a já doufám, že to není něco závažnějšího, protože jsem se setkal i v komentářích, když jsem hledal způsob, jak se dostat zpátky ke svým saveům, tak případy, kdy lidi prostě v určitých situacích ve hře, v určitých událostích ve hře, najednou se nemohli dostat dál, protože něco se objevilo a ta hra začala padat vždycky. Takže doufám, že tohle není tenhle případ. No, každopádně, tenhle díl budeme držet hezky asi takhle zkrátka, protože to bude těžký navázat a my se uvidíme zase někdy příště, tak držte palce, aby to nebylo nic závažného, protože pokud je, tak je to špatný. Ach jo. Tak čau.